Takže čaute lidi, dneska vás vítám u mého prvního videa na YouTube a rozhodl jsem se natáčet Roblox videa na hry jménem Rivals a dneska se tady ukážeme jednu z prvních věcí a to je, právě jsem neočekával, že tohle začne jako jedna z prvních věcí, ale zjistil jsem neřešte to, jak jsem to zjistil. Na TikToku jsem viděl video, kde borec ukazoval kód, a za který můžete získat free skin. Je to na Assault Rifle a teď vám ukážu, vám akorát teďka napíšu kód, abyste si ho mohli obsat, a tohle je právě tutoriál. Jak vidíte, tak vypadá ten skin, je docela nádherný. Ještě jednou vypadá takhle ten bilion visits, což je jakože už 10 bilionů lidí tohle hráčů hrálo. Takže což je jako bomba, jakože existuje ta hra jenom rok, tak je to super. A dneska vám to jdeme ukázat, když potom vám to ukážeme, tak nejprve vám to asi ukážeme ve shootingu. Pokud nevíte, co je shooting range, tak tady můžete mít jakýkoliv zbraně a tak, takže asi jenom tak. Jsem nechtěl. Tak. Protože jako musím uznat, že je to úplně stejný. Dělá to stejný reakce, akorát, že je to nějak, pro vás by to mohl být pro začátečníky jako free skin, takže pro vás se to vyplatí. Tak koukněte se. Teďka třeba někam budu mířit. Koukněte se. No tak a takhle to prostě vypadá. A ještě pro vás, pro začátečníky, který to hrajete jako poprvé, tak nebo pokud to budete hrát na Xboxu, tak vám jako doporučuji, abyste to hráli na Xboxu. Když si vyberete nějakou možnost, máte na výběr mobil, počítač a nebo Xbox. No, Xbox prostě kontrola PC, třeba PlayStation taky jde, ale to je jenom na PS5. No a když třeba máte trošku nastříleno, třeba takhle, tak na Xboxu stačí zmáčknout X a nabije se vám to dřív. Na mobilu to budete mít, tam budete mít prostě takový tlačítka, takže na mobilu to budete mít lehčí. Já akorát vám doporučuji pro ty začátečníky, který si nejste jistý, jako dobře střílet, tak hrajte s autoshootem. Pokud nevíte, co je autoshoot, tak to je prostě, jak bych vám to mohl říct. No, je to prostě, že vám to střílí samo. A taky máte k tomu aim assist, což má něco s tím společného. A připravte se, že když budete hodně tak dobří, tak si potom někteří random budou tady potom někteří rageovací hráči. A to je tak, že... A to je asi tak, že budou to pravděpodobně počítači. A když vám třeba řeknou AutoKit, vám napíšou, tak prostě jim odpovězte, nebo já jsem jim odpověděl v angličtině, to byly Angličané nějaký, a já jsem jim prostě odpověděl tak je to vaše chyba, že hrajete na počítači, takže ještě jednou, když potkáte ve hře nějakýho autoshoota, AutoKida, tak je to vaše chyba, že hrajete na počítači, abyste věděli. Já jsem si třeba vybral Xbox, neměl jsem to v plánu, jen jsem to vyzkoušel a teďka s ním hraju furt. Teďka vám jdeme asi ukázat ten kód. Takže jdeme na ten kód. A za chvíli se s vámi ozvu, pro vás to bude asi tak sekunda. Vám napíšu akorát ten kód. Jo, ještě jsem zapomněl na jednu věc. Pak tady musíte jít do shopu nejprve. Budete mít normálně tady tyto možnosti, pak dáte více. A pak tady dáte kód. Tady půjdete hezky dolů. A tady to v klidu napíšete, já vám zatím ten kód napíšu. Takže lidi, takhle vypadá ten kód, já si to akorát takhle. A musíte to ještě jednou, ještě vám upozornění, že to musíte udělat ty velkýma písmenama. Jestli to napíšete malýma, tak vám to prostě nepovede se, budete to muset dělat znova. Což bude taková chvilenka, tak to prostě budete muset opakovat. Takže takhle je ten kód, potržítko billion, potržítko visits a potržítko game. Pak tady dáte redeem
a on vám to řekne, nebo on vám to tady nahoře prostě ukáže ten skin. Takže jako tady máte radu v češtině teďka, protože jak vidím u ostatních borců třeba na YouTube, tak jsem to v Česku neviděl, že by to někdo udělal. Ani jeden z Rivals youtuberů by to neudělal, nebo možná neví, takže takový je ten kód a asi a pak se uvidíme asi v dalším videu, tak asi čau.